Dítě, a co chce? A chce hranolky. Nic složitého. Hned všechno udělám. Recept nám. Myslím, že musím nalít olej. Nalij ho tam víc, bude to tučnější a chutnější. Tak se určitě všechno hezky usmaží. Vysypu tam celé balení, protože hranolek není nikdy dost. Nočka, co to děláš? Ale ne, ona se teďka spálí. Musím rychle ohasit oheň. V receptu na YouTube nic takového nebylo. Málem schořela celá kuchyň a my všichni taky. Radši se uč u babičky. Teď babička ukáže, jak na to. Trochu snížíme teplotu a přidáme hranolky. No, tak je to dokonalé. Vidíš, stačí málo oleje. Teď to můžu dát na talíř. Dopadlo to skvěle. Tohle všechno je pro moji vnučku. A zbývá přidat lahodný kečup Heinz. Hranolky a kečup jsou perfektní kombinací. Moje vnučka si to zamiluje. To je moc kolorické. Jantika ukáže, jak na to. Zbavujeme se přebytečného oleje. Poté hranolky zabalíme do kousku vůňové slaninky a zatočíme do rolky. Navrch přidáme špetku bezlepkového džemu Duers. A ozdobíme snídkou rozmarínu. Mistrovské dílo kuchyně je hotové. Mně napadlo něco lepšího. Banánové marshmallow stroly jsou tak podobný hranolkám. A když jim přidám jahodový syrup, budou to jako hranolky s kečupem. A akorát sladké na chuť. Se kde má ráda sladké, teď si jí to bude líbit. Konečně všechno hotové. Malička už čeká na jídlo. Wow! Jako první zbudil jí pozornost babičiny hranolky. Klasické hranolky s kečupem. Evidentně jí chutnají. Jsem zvědavá, jaký bude chutnat gurmánský pokrm od šéfky. Ta použila neobvyklý recept. Ale nebyl moc oceněn. A zbývají hranolky od ségry. Vypadá to jako hranolky a kečup, ale je to... Ano, sladký marshmallow s jahodovou omáčkou. Namáčíš a jíš. Zbývá brat vítěze. A jsou to babičiny hranolky. Jo, babička je dobrá. Jejda. Co teďka bude chtít malička? Wow, nechce sushi? Co to je? Nechápu to. Nevím, jak se dělají. Ukažte babičce, jak se to dělá. Nejprve musíte vyvařit rýži speciálním způsobem. A je to, dál to dělejte sama. Já to udělám, babička umí vařit rýži. Fuj, sushi, až to mám mořská sesa. Ne, radši udělám zase něco sladkého. Nebo sladkokyselého. Vezmu tyhle kyselé jazyčky a místo drzinku použiju šlehačku. Obalíme gumové oko a trochu medvídků Haribo. Jsou tak velké a barevné. Už jste někdy viděl takové sushi? Jo. Teď si musíte vzít list nory a rozdělit na polovinu. Je to celý suchý, láme se to. Jak se to udělala? Protože jsem profesionál, babička. Poté vše rozložím na podložku a udělám správnou formu. Pomocí podložky to zabalím a krájím na kousky. A je to! Klasické filadelfské sushi se zázvorem a wasabi je hotové. Dobrou chuť! Babička, ty vaše sushi neumí. Nedrží tvar. Bingo! Jasně, dám tu náplň do okurky. Bude to dobrý a zdravý. Ještě jsem si vzpomněla tenhle starý recept na předkrm. Dobrou chuť, malička! Ententýky. Začínáme těmito sushi od šéfky. Vypadají perfektně. A chutnají taky tak. To jsou velké a barevné sushi. A moc, moc dobré. Tak lahodné, že okamžitě vybírá jako vítěze. No a moje se ani neuchutnala. Hej babičko, zbuď se. Vnučka chce asi něco dobrého.
Chci si dát na deset čokoládové smoothie. Tohle je můj oblíbený recept. Budu potřebovat pár kostek ledu. Do sklenice naliju hodně čokoládového syropu. A přidám mléčnou kávu ze Starbucksu. Až po okraj. A ručním mixerem dál vyšlám mléčnou pěnu. Co to děláš? Promiň, babi, seděla jsi moc blízko. Co je to za pytlík v obyčejných rukách? Instantní káva 3 v jednom? Ono to fakt se dá své vnučce? Jo, ale vypadá to, že babička jí má ráda. A já pokračuju. Dále přidám šlehačku. Tenhle recept dělám často. Mimochodem, na sebe se neměla zapomínat. Tak, navrch posypu drobky z Oreo sušenek. A jednu zapíchnu navrch. Tak, a takový koktejl by se měl pít brčkem. Hotovo. Budu dělat takovou kávu. Hrůza. Potřebujete čerstvá kávová zrna. Všem měřím na gramy. Zrníčka teďka rozdrtím na drobno. A pak uvařím kávu ve French pressu. Bude to perfektní, uvidíte. Tak zbývají nahoře ozdobit mléčnou pěnou. Já rozhodně nikoho nepocákám. A dekorace v podobě stěhové vločky je hotová. Perfektní. Minulo se jí nalíbily tvé dekorace. Je čas zkoušet nápoje. Ruka sama sahá po krásné skleničce. Je to úžasný koktejl. A plus lahodné sušenky na vrchu. To je dobrota. Co si nedá říct o ostatní kávě? Babička chtěla otravit svou vnučku? To se nedá pít. Ale káva od šéfa krásně voní. Na chuť ale není nic moc. Malička si vybírá tento krásný koktejl. Bravo, ségra, to zase vyhrála. Další úkol pro vás bude... vafličky. Čo to je? A tenhle recept znám taky. Rozbiju vajíčka. Přidám tam cukr. Ještě víc. Takhle budou ještě lepší. A míchám. Fuh, jsem se nějaká unavená. To by stačilo. Teď tam můžu nasypat mouku. Hepčí! Oj, babičko, promiň. Zase jsem tě ušpinila. Více mouky, více vaflí. Oj, tolik by asi být nemělo. Zbytek dám pryč. Tak se jí nic nepovede. Vnučce se určitě budou líbit moje vafle, co podle starého receptu. Teď můžu najít těsto do vaflovače. Já už tam taky skoro hotové. Budu mít dokonalé zlatové vafličky. Čím to krmíte svou malou? Jídlo musí být zdravé. Nepotřebuju cukr. Vezmu si okurku. Nastruhám jí. Přidám k ní vejce a uděláme okurkové těsto. Rychle to udělám s pomocí mixéru. To vypadá hrozně ošklivě. A smažím naše superzdravé wafle. Každý to má tak jiné, že jo, kamarádi? To je vůně. Sám bych to všechno snědla. Zbývá jenom ozubit šlačkou, ale s nimi plody, jako to bylo na obrázku mé ségry. Hurá, povedlo se! Co to je? To je ono, to je to pravé. Navrch dáme a kousek másla. To je dobré, to je krásné. Je na čase vafličky vyndat. Zelená je barvou zdraví. A ještě chybí pěkné podání. Krásně hezky rozkrájím. A navrch přidám další zeleň. Bellissimo. Zase ona s tou svojí zdravou výživou. Tady je snučko. Tyhle vafle plní přesně tak, jak jsem chtěla. Akorát, co je to tady v ní? Skuřápka. Ségro, měla bys být opatrnější. A co je tohle zelené? Co se nějaká tráva? Ale stejně kousek ochutná. Jen malinký kousíček. Voní to docela hezky. Ale se je to chutná hrozně nechutně. A co čekat od těchto vaflí? Páni, vypadá to, že malé moc chutnají.
a šíte čousliny. Zde je vítěz. Hurá, ty jsou moje, babička vyhrála. Chci donaty s palevou. Žádný problém. Babička tě hned udělá drahoušku? Jo, to není těžké. Bohání babi, to už si začala. To už jsou leta tréninku, divenko. Nenže já jsem vyvolala těsto, ale taky jsem připravena usmažit pěkně šupavé koblížky. Mám speciální formu na vykrájování těsta a na smažení použiji více oleje. Kobliha tak bude štěmnatá a zvenku připavá. Zajímalo by mě, co zvládnu taky udělat. Vezmu formu a vykrojím si těsta koblihy. Nic těžkého. Tak a tady. Jen co to? Buď opatrná. Babičku děsíš. Omlouvám se, babi. Dál musím vzít olej. Vím, že dopadem musím dělat víc. A oheň taky musím zvýšit. Udělám skvělé koblížky. Začínáme. Oj, co se to děje? Pomoc, pomoc. Oni se jako spálí. Kuchyň není místo pro děti. Je mi skoro 12 a tohle zvládnu. Na, tu máš, tu máš, tu máš. A musím pnout sporák. Už to je asi dobrý. Ale jak teďka vypadají moje koblihy. To je hrůza. Ty se budou muset vyhodit. Jen, babičku si teda pořádně vytěsila. Co je na tom tak těžkého, nechápu to. Já už mám všechno hotové. Koblihy jsou pěkně křupavé. Jako náplň použiju hrubou omáčku. A teď musíme koblížky namočit do polevy. Zbývá je ozubit posypkou a voilà, může se servírovat. To není špatné. Babička neumí udělat tak hezký koblihy, ale to neznamená, že neumí udělat dobrý. Znám tajemství dobrých koblih. Je to moučkový cukr. Jednoduché a chutné. Awesome. A co mám dělat já? Už to nezbylo ani žádné potraviny, kromě toho sýra. Myslím, že jsem přišla na geniální nápad. Sýr se táhne stejně jako těsto. Takže z něj udělám sýrovou koblihu. A obalím ji v bramburkách. Tu máte čipsy. Co se to děje? Zemětřesení? Ne, to vaše vnučka vyvádí. Uklidněte se. A nevyvádím. Jen dělám koblihu pro malou ségru. No, tak tady je můj posyp. Tu koblihu v něm oválím. To je skvělé. Něco tomu prostě chybí. Já vím. Aby ta kobliha chutnala ještě líp, musím ji opéct. A je to lepší jen tak neplotně, bez pánve. Protože tak je to větší sranda. Ach, Jane, kdy už to konečně necháš. Který pokrm zvítězí v prvním kole? Třeba babičiny domácí koblihy? Nebo donaty s polevou u těch kuchařky? Nebo možná sýrová mňamka od sestry Jane? Wow, oči se mi z toho rozbíhají. Páni, to jsou krásné ružové koblihy. A tak lahodné. Miluji jahodovou náplň. Tyhle vypadají tak obyčejně. A taky chutnají obyčejně. Nic moc. Páni, to je zajímavá kobliha. Budu to muset ochutnat. To je sýr. Táhne se a úplně se rozplývá v puse. Je vynikající. Které z nich se mám vybrat? No, je rozhodnuto. Jahodové koblihy vítězí. Jo, hurá, já to věděla. Teď mám chuť na Cezar salát. Jaký salát? Cezar. Je to nejslavnější salát. Krájet umím. Všechnu zeleninu nakrájím na malé kousky. Ach bože, mohla bys toho nechat, mladá dámo? V kuchyni musíš být velmi opatrná. Zvlášť s nožem v ruce. Zelenina musí být uhodně nakrájená a pěkně aranžovaná na talíři. A kuře křehké, šťavnaté, vynikající. Budu mít ten nejhezčí salát. To bych neřekla. Já teďka ukážu, co je to krásná porce salátu. Na to teďka pošlu do mixéru celou hromadu zeleně. A přidám tam trochu vody. Fuj, to je nějaká zelená kaše. Není to kaše, Jane. Je to vysoká kuchyně. Vzniklá směs se musí rychle schladit, aby vzniklo želé. A dáme to na talíř. Pani, wow! Dovolíte? Teď k tomu dám zeleninu a kuře nakrájím na kousky. Ale to není všechno. Malá lahvička oleje, protože v detailech je krása. Oj, kdo mi kazí jídlo? Sýrem jídlo neskazíš. Není to tak, Jane? Ano, babičko, a co já? Nesměl jsem krát zeleninu. Jane, už zase ty tvoje blbosti s jídlem? To je hrozný. Vypadá to jako nějaká kupa zbytku.
Takový jídlo určitě nevyhraje. Budu muset něco vymyslet. Já vím. Já ti udělám takový salát, Glory. To budeš koukat. A nemusím nic krájet. Žvěkačky rozumím na malé kousky. Předám želé oči a marshmallows. A chce to ještě želé bombonky. A hotovo. Oh. Ach, jaká krásná dobrá jídla naši soutěžící mysleli. Ale budou Glory chutnat? To se hnedka dozvíme. A začnu s tímhle. Páni, to je zelené želé. To je teda něco. Ochutnám to. Oh, to je nechutný. Ne, tenhle salát se mi vůbec nelíbí. A tenhle salát vypadá docela obyčejně. Jednoduchý salát, jednoduchá chuť. Nic zvláštního. Wow, to je paráda. To je salát želé bombonů, šíkaček a marshmallows. To je lahodná kombinace. Moc mi to chutná. Vybírám jako vítěze. Jo. Hurá, já to věděla. Glory, tak dělej. Chci jíst vajíčka. Jednodušší už to být nemůže. Babička to zvládne. Dokonce i sestra to zvládne. Naliju trochu oleje do pánve a rozehřeju ji. Babi, dej mi taky. Neleje se. Proč se vytekla tak malo oleje? Silněji s tou lahví zahrkám. Oh, myslím, že jsem rozbila. Jane. No. A babička už může smažit. Rozbiju dvě vajíčka, to je ono. A já rozbiju jedno. Okay. Oh, jak to? To jsem nešika. Ne, tak vejce už nikdo nedělá. Já udělám tohle. Zprve zavřeju smetanu, nastrouhám do ní trochu pomerančové kůry a jednu tajnou přísadu. Bude z toho jídlo jako v těch nejlepších restauracích. Teď rozsekám broskve a přidám k ním také tu speciální přísadu molekulární kuchyně. Nastal čas kouzlení a usmažím molekulární vajíčka. Tak. To koukáte, co? Wow, to jsem viděla na YouTube. Jane, zavřete pusu. Moje vajíčka žen hoří. To je hrůza, ty korče prohraju. Jo, ale malá Glory stejně zůstane ohladu. Babičina mícha na vajíčka je podají výborně. Jo, Jane, v tomhle kole nemáš šanci. A bude se malé Glory líbit molekulární kuchyně? Pojďme to zjistit hnedka teďka. Kde začít? Tohle chci ochutnat. To není špatné. Co je tohle? To jíst nebudu. Neobvyklá vajíčka. Ty jo. Jsou sladké. Tak to je dobrý, miluju to. Vybírám si je. Jo, viděla jsem to. Babičko, dávej pozor. Chci sendvič. Jistě, drahá. To uděláme rádi. V tomhle kola nevyhraješ. Sendvič je snadný. Vždycky jim tousty s nutelou. Jenže tentokrát udělám něco originálnějšího. Dám tam toho mnohem víc. Nejraději mám marshmallows, tabulky ohrové čokolády a sladkokyselé želé jazyčky. Oh, to je výborné. Ale myslím, že tomu sendviči ještě něco chybí. Ach ano, sladký gel a kyselé práskací bombony. To se má měl skvělý nápad, co? Originální, ale myslím, že je lepší držet se tradičního receptu. Hořčice, šunka, sýr, listy salátu. Dáme to dohromady. A teďka ten sendvič s obou stran hezky opeču. Ne, babi. Nejlepší si má opět samostatný chleba. A pak náplň. Nechceme přece, aby byla horká. Tak, teďka nakrájím rajčátka. Položím na sendvič. A hlavní gurmánskou pochodkou jsou šneci. Cože? Šneci? To je smrad! To je vůně. Takhle voní Paříž. A ještě přidám malé chobotničky. Hrozně to smrdí. Nádhera. A nakonec přidám trochu písňového sýra. Babička se necítí nejlíp. Tohle je mistrovské dílo. Neuvěřitelné. Ani já jsem toho od sebe nečekala. Já taky budu dobrý sendvič. Och, ta čokoláda se roztekla. Ale já nic nemůžu udělat. Musím si vzít misku s vodou a dát do ní více ledu. A teď s pomocí čokolády nakreslím srdíčko. To mladu hnedka stuhne. Tenhle tip jsem viděla na TikToku. To je moje holka. Tak, všechno máme hotové. Tak rozdílní soutěžící a tak rozdílné sendviče. Jaká bude Glory na volba? Pojďme to hnedka zjistit.
Co je tohle za sendvič? Velmi neobvyklý. Fuj, chutná strašně. To jsou šneci, fuj. Koho napadlo jít do jídla? To je milé srdíčko. A ten sendvič je tak krásný. Je vynikající. Miluji sladké sendviče. Tenhle sendvič je právě obyčejně. O, je vynikající. Je lepší než jiný ostatní. Vybírám ho jako vítěze. Jo, babička vyhrála, juchu! Jistě, máš to mít. Zrovna jsem se chtěl naučit vařit. Zatímco všichni loupou brambory, já si radši nechystám olej. Mimochodem, toho není nikdy dost. Tak, olej už je pěkně horký, což znamená, že nejvyšší čas nasypat do něj hranolky. Ne, stop! A to cáká, to je horký, pomoc! Co to pro boha děláš? Málem se na všechny popálil vařícím olejem. S olejem se musí zacházet opatrně, víš? Já ty hranolky hezky rovnoměrně osmažím. Nic těžkého. OK. Hranolky jsou hotové. Zbývá přidat trochu kečupu. Hranolky? Podle mě to jsou obyčejné smažené brambory. To já jsem udělala prvé hranolky. Ale to není všechno. Ty z těch obyčejných hranolek udělám pravdivou pochoutku. Budu potřebovat slaninu, omáčku a taky trochu rozmarínu. To je vůně. Jasně, ještě není všechno ztraceno. Proč nepoužít žilé hranolky? Myslím, že když se namočí do jahodového syrupu, budou chutnat ještě líp. Wow, začnu s ochutnávkou těch hranolek uprostřed. Bobby, to je vážně skvělý. O, fuj, nesnáším rozmarín. Promiňte, ale tohle mi nechutnalo. Ale tenhle nápad s žilé hranolkami se mi fakt líbí. Brácho, máš to fakt dobrý. Teď ani nevím, koho vybrat jako vítěze. Vítězem se stane babička. Hurá! Tentokrát bude váš úkol těžší. Musíte udělat sushi. Come on! Máš to mít. To udělám nejlíp. Shisu? Sushi? Jo, ve vesnici nemají ani podětí, co je to sushi. A to jako proč? Já teďka udělám takový sushi, že vám oči padnou z důlku. Obyčejné sushi je nudný, ale sladké sushi to je něco jiného. A místo taveného síra v nich se Segra bude mít lahodnou šlehačku. A taky Haribo medvídky. Nádhera. A jasně, že nesmím zapomenout na čokoládový syrup. To je zajímavý nápad. Já už to taky budu mít skoro hotové. Hlavní je pečlivě sledovat, co dělá ta naše šéfmistryně. Ale zatím to není nic složitého. Nic složitého? No uvidíme, jaké nechutné sushi se vám povede, babi. Já vím, jak tam dát náplň. To by zvládlo i malé dítě. Páni, jak se to jmenuje? Avokádo. To jsem viděla v televizi. Nejdůležitější je to hezky zamotat. Což ty, babče, rozdíl nedokážeš. Tadám, dokonalé sushi je skoro hotové. To je hrozné. Nevěděla jsem, že je to vaše sushi tak odporné na pohled. Je čas obalit sushi v lososu. Hlavně s tím lososem nešetřit. Nakrájím ho na silné plátky. A nesmíme zapomenout na sojovou omáčku. Říkáš rybu? OK. Tak jo, máš to mít. Hotová. Doufám, že to bude výborné. Tyjo. Ta naše šéfka to má rozhodně hezčí. Bingo. Nemůže tohle hruzu dát své vnuce na ochutnání. Musím něco vymyslet. Proč prosím neudělat okurkové suši?
Bude to dobré a zdravé. Oh, a nechutné. Proč jako? Okurka je pro suši ideální. Stačí do ní naspat víc rýže. To vypadá odporně. Počkej, to ještě není všechno. No, koukejte na tu krásu. Co to je? Nikdy jsem neviděla suši z okurky a rýže. Fuj, to jíst nebudu. Ráda bych ochutnala tohle sladké suši. Je to dobrý, ale vůbec nevýživný. Zbývá poslední kandidát. Tyjo, to jsou oni, pravé suši. Tak, vy jste vyhrála. Děkuju, to bylo jasné. Doufám, že všichni z vás zvládnou wafle. Slyšel jsem, že se musíte číst těstem. Myslím, že s tím nebudu mít problém. Tak, dáme tam hodně cukru. Zamícháme to. Hustý. A teď tam dáme mouku. Ojoj, myslím, že mě něco v nose. Hepčí. Těž tam udal teda. To nic není. Mám dost mouky na přípravu vynikajících waflí. Jej, já tam nasypal celé balení. Ale to nic není. Asi to tak má být. A teď to stačí jen pořádně promíchat. A teď můžu své hotové těsto najít do waflovače. Let's go! Tohle budou ty nejlepší wafle, jaké kdy moje malá sestra ochutnala. Jo, těsto se mi opravdu povedlo. A hlavně bez kořápek. Doufám, že z toho budou slušné wafle. Všichni tam dávají cukr, ale já vím, že cukr škodí. Takže místo něj použiju cuketu. I když ne, udělám wafly z cukety. Takhle si to hezky nastrouhám. Hotovo. Teď přidám vejce. A taky mouku. Hezky to promixuju. A taky tam přidám zeleň na chuť. To zní dokonce nechutně. Ale tohle těsto je mnohem zdravější než to vaše. Tak a teďka ho můžu dát do waflovače. A nesmíme zbavnout na čas, aby se mi ta wafle připálila. Jo, to je dobrý nápad. Ježiši, zdá se, že jsem ta wafle trochu připálila. To pálí, pálí. Ale to nevadí. Zakryju její nemoc dobrý vzhled šlhačkou, jahodami a čokoládovým syrupem. Vidíte, nebude nic vidět. Nádhera. Je to skvělý. A já tradičně palím wafle javorovým syrupem. A nebylo by taky špatné na ně dát kousek másla. To je nádhera. A já své už tak zdravé wafle ozdobím zdravými bylinkami. Ochutnáme? Začnu s tímhle. Fuj, bráko, to je wafle úplně spálená, to jíst nebudu. A tohle je co? Fuj, a tyhle wafle chutný jako tráva. Nesnáším zeleninu, hnus. A tohle asi bude dobrý. Jo, babi, tvoje wafle jsou strašně dobrý. Tohle kolo vyhráváš. Juchu, vidíte, nesnažila jsem se zbytečně. A teď si chci dát hrnek dobré kávy. Come on! Wow! Máš to mít? To udělám. To bude hračka. Zrovna mě napadl geniální plán. Horká káva je nudná. Dnes je v módě studená káva. Teda frappuccino. Do velké sklenice musím dát hodně ledu. Wow. Pak to zaliju lahodným čokoládovým syrupem.
A jasně, že nesmím zapomenout na samotnou kávu. Mimochodem, tahle ze Starbucks. Taky čokoládový koktejl Twix se rozhodně nebude na škodu. Trochu ho našlehám a použiju ho místo mléka. A já myslím, že udělám klasičtější kávu. Instantní. Vím, že ji má moje vnučka moc ráda. Tak a je to. Myslím, že to bude stačit. Nalejme to do kafe a navrch dáme šlehačku. Posledních pár detailů a bude to hotový. Navrch dám taky sušenky Oreo a zapíchnu tam sušenku Twix. To je nádhera. A taky nesmím zapomenout na brčko. To jsou koumáci. No, teďka je jde na mě, abych udělala báječnou kávu. Něco takového jste ještě neviděli. Počet kávových zrn musí být přesný, takže se je zvážím. A teď je budu mlít ručně. Dokud nebudou, tak akorát. Dívejte se, učte se. A teprve teď zaliju kávu vroucí vodou. Cože, takhle se pak dělá kafe? Nádhera. Teď naliju kávu do hrníčku. A mléko se taky ušlehám ručně. A nesmíte zapomínat taky na pravidla podávání. Podívejte se na tu krásu. Začnu s tím uprostřed. Babi, tuhle kávu vždycky poznám. A je častěji říct, že mi vůbec nechutná. A tenhle hrneček vypadá líp. Výborné, ale je trochu silná. Zbývá poslední kandidát na vítězství. To je vážně super. Brácho, tohle kolo vyhráváš. Yes, konečně. Hned to bude hotové. To je poprvé, co to vidím. Hned to bude. Podívám se, co tu mám. Kola? To je ono. Podívejte se, co umím. Není to super? Miluju kolu. A co jestli bez rukou? To je super. Mňamka. Ojojoj. Ne, nedělej to. Ale ne, je mi nějak špatně. Mě taky. Fuj. Promiňte, nečekala jsem, že to stane. Tak, ty tam asi busky, tlesky. Myslím, že to se jde moc ocení. Páň, mám tu ještě vodový syrup. Ten tam dám taky. Čím to bude sladší, tím to bude lepší. Nasadím víčko a sláhy hezky zarukáme. Tak a je to. Ups, to víčko zase kouklo tomu syrupu. To je na nic. Pomoc, otevřu si se to za rybáku. Ještě trochu. Jsi v pořádku, lásko? Jo, jsem v pohodě. Ojojoj, syrup jsem přepl k nechtům. Ale teďka se ta láhev otevřu se. No jo, prosím tě. Té manikury je mi líto. To je v pohodě. Hlavně nekrmit ségru. Udělám kolové žele pomocí zmrzovacího spreje. Kouknem se. Babi, ty co spíš? Koukej se na ten super nápad, že jo? Myslím, že je to přehnané. Jednodušší bude vzít marmeládu, džem nebo med. Já si vezmu med. Zlatoš, tobě letím. Jej, to jsem přehnala. Zmrazím tohohle miláčka a je to. Prostě med? Tím chcete udivit vaši vnučku? Uvidíme, co jí uděláš ty. Vezmu si kolu, jak chtěla. Všech umím pár triků. Naliju kolu do pánve. A nasypu k ní gumové medvídky Haribo. A na želé potřebuji želatinu. Ještě žijí mám vždycky po ruce. Teď už tady musím hezky zamíchat a nalít zpátky do lahve. Kuku! S rektýřím to bude mnohem pohodlnější. Hurá, želé skoro hotové. Vypadá to takhle hodně. Jsem nadšená. Láhev je naplněná a teďka ji můžu zmrazit. To je můj nejnovější vynález. Super freeze. Stačí chvilka a želé je hotové.
Tak, a je to. Wow, bravo, šéfko. Myslíte si, že to je perfektní? Souhlasím. Babičko, nezapomeň na led. O, to je pravda, děkuji za připomenutí. A už to je taky hotové. A moje ruce zmrznou, co mám dělat? Necítím je. Budu na ně foukat, třeba se zahřejí. O, funguje to, díky bohu. Babička je v pořádku. Zlato, dej si želé. Páni, jich je. Ani nevím, jak jim začít. To je ale roztomilé. To ochutnám jako první. Ahoj, medvídku. Co jsi mi donesl? Já to hnedka zjistím. Želé z medu? To je super. Mělo by to být sladké a dobré. Jo, je to moc a moc dobré. Wow, moje oblíbená kola. Co pak to v ní je? Zajímavý. To ochutnám s radostí. To želé se těžko vymačkává. Ale vypadá fakt skvěle. Tak. Chutná mi to, je to výborné. Díky, šéfko. A co mi ještě zbývá? Tak, želé od ségry. Páni, vidím bombony. To vypadá tak krásně. Těším se, až to ochutnám. Mňam, tak tohle je to nejlepší želé, jaké jsem kdy ochutnala. Jednoznačně zvítězí ségra. Gratuluju. Jak se to mohlo stát? Bingo, díky za to. Dobrá práce, vnučko. Dalším chodem budou wafle. To je skvělá volba. Čo? Aha, už to vidím. Já nevím, jak se dělají. No fajn. Na wafle potřebuješ mouku, vejce a máslo. Teď tam přidám cukr a mléko. Tak, kde je moje metlička? Babička ukáže, jak se to dělá. Míchám tak rychle, že nemáte šanci mě porazit. To jo, vážně. Viděli jste, co umím? Nádhera, babi. Babi. Nebylo by nejlepší to rozmixovat mixérem? To by se si všetřila síly a projevila vynalézavost. A jak šel skvělý nápad. Myslím, že malička ocení. Udělám jí barevné wafle. Tohle těsto bude červené. A tohle žluté, zelené a modré. Nemůžeš si s tím dělat práci, stejně nemáš šanci. To se ještě uvidí. To jsou hlouposti. Proč si s tím dělat takové problémy? Vždyť tam můžete dát nutelu a prostě vyhrát. Hej! Babička a šéfka o jídle nic neví. Všichni mluví čokoládu. A zatímco se tam hádají, já už mám skoro udělané wafle. A ta je tak pálivá. Ale moc dobrá. Ráda bych jídla sama. Nemůžu odolat. Úžasné, jsem prostě genius. Jsou tak lahodné. A co tvoje sestřička? To nemůžeš. To nic není, babi. Ne, ty udělám další. Dávej pozor, ať ti zase nesníš. Jestliž babička má všechno pod kontrolou. To je ale krásná vůně. Vítězství mám v kapse. Aha. No to určitě. Moje wafle jsou mnohem hezčí. Líbí se vám? Babičku, stejně nemůžeš porazit. Nikdy to nedovolím. Uaj, co to je? Ty wafle jsou prostě vynikající. Promiň za to, ale nemůžu se ovládat. Co? Máme tu challenge. A co já nic? No, nezlobte se, udělám další. Vidíte? Oj, kde je těsto? To snad ne, došlo mi. Jak to? Co mám dělat? Mám to. V batohu mám balíček nudlí. Teďka si udělám vafličku. Stačí, když je zalu horkou vodou a chvíli počkám, až se udělají. Tak. No a je to, nudle jsou hotové. A o zbytek se postará vaflovač. Nudle položím do něj. A zapékám. Yeah, ty jsou tak dobrý, mňam. Ty jsi bezedná nebo co? To je ale žrout. A moje dokonalá wafle už je hotová. To dopadlo skvěle. Rozpulím ji a udělám z ní duhu. A mráčky udělám ze šlehačky. Pěkné. A ještě to ozubím posypem. Ty určitě vyhrajou. To se ti opravdu povedlo. Ale babička má vlastní tajemství úspěchu. Zmrzlina Baskin Robbins.
jahody a posyp. Vždyť to bude moc a moc chutnat, tím jsem si jistá. Nádhera. Zajímavý, babička je tak šikovná. Měla bych se taky snažit. Co můžu dělat s mojí vaflí? Jasně, posypuji sírovým posypem. Jasně. Tak. Sýr mnoho nebývá. Oj. Fuj, hepčí, mám to v nose, to lechtá. Jseš v pohodě, jsi celá špinavá. Měla bys být opatrnější. No tak, to se stává. Opa, už mám čistý obličej, koukej. A ruce si olíznu, je to vynikající. To jsou ale maníry. Chceš to ochutnat? Ne, děkuju. Tak jdem se, máme to hotové. Wafle z nudlí? To je tak neobvyklé. Zajímavý, ještě nikdy jsem to nejedla. Je to připavý. Ale nechutná mi to, je to hrozný, fuj, to nechci. Cože, ach jo. Páni, duhle vafličky. Vypadají tak krásně. A je chutnají? Mňám, to je nádhera. To je super, moc mi to chutná. Děkuju. Wow, wafle se zmrzlinou. To je dokonalá kombinace. A taky jahůdky. Už teď se mi zbíhají sliny. Nádhera. Pane bože, to je tak lahodný. Co ještě? Babi, vyhrála jsi. Gratuluju. O, juchu, vyhrála jsem. Tak se připravte, za chvíli začínáme. Tak, co pak to tu máme? Páni salát. Tak co, jsou všichni ready? Okay. Za chvíli zjistíme, kdo z našich hrdinů dělá ty nejlepší saláty. Začíná děda profesor. Co to dělá? To má hlínu. To jsou nějaká kouzelná semínka nebo co? Tak se na to podíváme. Ty jo, to nechtem nasypal tolik. Teď je zalevá vodou. S tou vodou se trochu přenul, kamaráde. Měl bys být opatrnější, dědo. O, hned to všechno uklidím, počkejte. Jo, teďka všechno v pohodě. Co se to děje? Wow, jen si podívej ten dokonalý salát. Páni. Ty jo, on ten salát šmiká s hrnickými nůžkami. Dává salát na talíř. Kousek bagety. Proč ne? Ach, ta vůně starých dobrých fazolí z konzervy. A je to. Páni, co to za dinosaura, profesore? To je ale krása. Dobrá práce, dědo. A jak to asi zareaguje, sestra? Hej, ta zelenina je na salát, ne na sváču. No, to už je jiná. Sestra krájí zeleninu na salát nožem. Co teďka? List salátu, paprika. Ty jo, to je nádhera. To udělá moc pěkný. Myslím, že takový salát bude rozíchutnat. Ale ještě si musím počkat na salát od šéfky. Jo, šéfka asi nemá na vtipy náladu. Bere si trochu bílého dressingu a rozmatlá ho na talíř. Plátky chleba do mixéru. To je jako vážně. To je docela neobvyklý. A co se bude dít dál? Teď si vznikla drobky na talíř. A krájí zeleninu na plátky. Jak elegantní. Ty tenočké plátky zeleniny už vypadají moc lákavě. Páni, podívejte se, to je ale podání. Šéfka je skutečná profesionálka. No vypadá to, že salát máme hotové. Nastal čas na ochutnávku. Tak, co pak to tu máme? Páni, to je zvláštní salát. To je dinosaur. Ochutnám. To je čokoláda, je vynikající. A co je tohle? Fuj, neznáším fazole. Hnos.
What? Fajn, teď ochutnám tenhle salát. A to jsou skvělé oči. A chutnají fakt bojsky. Je to vynikající. A konečně poslední salát. Doufám, že bude chutnat. Uj, to je tak nechutný, hrozný. Dobrá, tenhle mi nechutnal. I tenhle. Tady je náš vítěz. Cože já? Jasně. Jsi nejlepší na světě? Navrhuji, abychom mé vítězství oslavili malou party. Jupí. Profesore, teď není čas na nové experimenty. Máme tu nové kolo soutěže. Wow, to je milkshake. Máš rád mlečné koktejly? Jaký je tvůj oblíbený nápoj? Napiš nám to do komentů a možná uvidíš v příštím videu. Profesor se už nemůže dočkat, až se začne vařit. Co to má v ruce? Limonádu? Vypadá to, že nás čeká další lekce chemie od pana profesora. Tyjo, ty tekutiny umí míchat fakt dokonale. Asi je v tom zběhlý. A teď tam dá svou tajnou přísadu. Podívejte se na ty bublinky, tyjo. Vypadá to, že náš nápoj je hotový. I když to vůbec nevypadá jako maleční koktejl. Ale to je celý profesor. Vždycky nejde nějaké zajímavé a netradiční východisko. Sestra se rozhodla uhasit žízeň limonádou. Jo, otevřít tu plechovku se spraytem není nikdy zrovna nejjednodušší. Jasně, musím si prostě zahrkat. Ale ne, to není dobrý nápad. Teď taši na limča. Jo, toho jsem měla na mysli. To je škoda. Profesor a šéfka jsou nejsou moc nadšení. Ach jo. Ale ještě nějaká limonáda zbyla. I když ne moc, to je pravda. Co bude dělat? Wow, podívejte se na to. To je spousta lízátek. Teď dostáváš lehačku. To vypadalo hodně. Medvíci Haribo? To je skvělý nápad, jedo. Skvělý. Ale šéfko je těžké překvapit tak jednoduchými nápoji. On nám teďka ukáže, jak se dělá pravý lahodný nápoj. Tyjo, teď si asi bude hodit lednička. A čekáme. Sestra už má si koktejl skoro hotový. Dopadlo to skvěle. Ale že se to stejně nelíbí. Tak, vytáhnu si nápoj z lednice. Tak se na to podíváme. I když to vypadá spíš jako obyčejná ledová koule. Tak co teď? Páni, to je krásné a neobvyklé. Teď bude šéfka potřebovat kolu. Jen trochu koly. Natáhne si kolu do injekce. A co se asi bude dít dál? Tyjo, skvělý, to je podání. Tenhle naprosto stojí za to. I když má tak složitý recept. No je to na Rosie, aby se rozhodla pro ten nejlepší. Tyjo, podívejte se na to. Ten koktejl je tak velký. To je skvělý. Ale ne. Koktejl skončil na podlaze. Co jako budeme dělat? Rosie si bude muset vybírat ze dvou nápojů. Wow, to je zábavný dým. Dá se to pít? Jo, je to vynikající. Miluju to. A teď ochutnám tohle. Ble, to je hrozný. Jo, tady je náš vítěz. Jo, konečně složené vítězství, jo. Doteďka to našim hrdinům docela šlo. A na to, co teďka přijde, rozhodně jsou připraveni. Jo, vaše oči vás neklamou. Je to perníček. A úplně co? To není snadné. Ale naši soutěžící jsou tak talentovaní a odvážní, že to určitě zkusí. Stejně nemají na výběr. Uvidíme, kdo to zvládne nejlíp. Tak hurá do práce. Naše milovaná šéfka už se nemůže dočkat, až začne. To je lahodný med. Šéfka ho je do hrnce. Ještě víc. Super. A co dál? Skořice. Mouka. Předáme to všechno k medu a zamícháme. Jo, z tohohle už se mi zbíhají sliny. Teď tam dá kousek másla a zase míchá. Ano, s takovým specialistou, jako je šéfka, je těžké soutěžit. To je blbost, já to budu mít lepší. Sestra by měla být opatrnější. Mohla by si s takovou udělat monokl.
Vejce rozbila, teď tam dám mouku. Není to trochu moc? Jo, někde je sekre docela mimo. Myslím úplně něco jiného. Mezitím šéfka začíná mixovat těsto. To je vynikající. Těsto je hotové. Podívejte se na tu krásnou barvu. Teď ho hezky rozválíme. A pak musí šéfka chvíli počkat. A je to, těsto je hotové. Teď je čas použít do kreovátka. To je krásný perníček. Šéfko, bravo. Ale ona se nechystá udělat jenom jeden perníček. Vypadá to, že se chystá postavit svou perníkovou chaloupku. Tak, a teďka se to dá úplně ze trouby. Co to dělá profesor? Oh, vaše experimenty jsou někdy až moc nebezpečné, dědo. Jo, co uděláš pro vědu? A dobré jídlo, jistě, že. Vypadá to, že se chystá použít kružítko. To je zajímavý. Co dál? Pravítko. Dobrá práce, profesore. Teď musí ty tvary opatrně vytáhnout. Používá k tomu špachtli. To je ono, super. Profesorové figurky jdou do trouby. Tak, šéfka a profesor už musí počkat, až se jistavní materiál upeče. Tyjo, co to je? Sestro, jsi si jistá, že toho těsta musíš tou s takovou silou? Každopádně se jí povedly pěkné kousky těsta. Aha. Tak, těka to chce nějaké barvičky. Páni, ty jsou ale krásné. Vypadá to, že s poslední barvou to máme problém. A co teď? Nějak to musí jít. Jo, teďka už určitě vymačkala všechno. Profesor, nic nevidím. Oh, chudák profesor. Myslím, že je v pohodě. Kdy jsme to skončili? Ach ano, to barevné těsto. Ještě, že sestra měla po ruce další tubičku barvy. Teď to těsto musí pořádně vypracovat a udělat takovéhle klobásky. Teď ty klobásky spojí do jedné velké. Tak, měl by si z toho povést pěkný barevný šnek. Teď ještě trochu ozdobíme posypem. A můžeme ho dát do trouby. Skvělý, to snad není pravda. Perníky šéfky jsou pečené. To je ale vůně. A teď je může začít zdobit. Tak, bílým krémem hezky okraje. Podívejte se tu nádhernou chaloupku. Ještě trocha krému. Pojďte takovou krásnou chaloupku, je škoda jíst. Ještě trochu krému na ozdobení. A voilà. A teď je šéfka ještě ozdobí Skittles. A tady je samotný perníček. Myslím, že bude rád, že byli v takové krásné chaloupce. Teď je šéfka posype se mistrovské jídlo močkujím cukrem. To vypadá úplně jako sní. To je nádhera. Pane profesore, co máte za lubem? Jedla lepidlo? Poni. Vypadá to, že se profesor rozhodl postavit ne perníkovou chaloupku, ale perníkovou raketu. Tyjo. No, všechno je hotové. Je čas na ochutnávku. Poni, tohle perníková chaloupka je jako z pohádky. Nemůžu se dočkat, až ji ochutnám. Jo, je vynikající. A co pak to tu máme? To je perníček. Pojďme se projít. La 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 la. Wow, to je raketa. Ochutnám. Ta raketa asi nezvládne. A co je tohle? To je pěkný perník. No. Není špatný. Teď si perníček vybere vítěze. Tenhle? Ne. Raketa? Ne, ne. Aha, perníková chaloupka? Jo, ta mi chutná nejvíc. Vítězí ona. Gratuluju. Děkuji. Kdo by o tom pochyboval? Babi, nech toho. V prvním kole chci, abyste mi udělali želé s příchutí Coca-Coly. To je snadný. Udělám ti to. Želé? Nikdy jsem se s něčím takovým nesetkala. A já už vím, jak začít. Pro začátek si jasný, že musím vzít kolu. To jsem plánovala. A teď ji otevřu. Oj. Skoro dokonale. Až na těch pár kapek, které skončily na mě. To je hrůza. Utři se. Díky, babi. Nejasný musím trochu upít láhve koly. Udělám to tím nejistším možným způsobem.
A teď můj krkanec. Prindy, pindy. No promiň, babi, nechtěla jsem. Tak kdokoliv musím dát nějaké bonbonky. Díky, jim to bude chutnat líp. A taky to bude hezčí. A dále to zaliju kukuřičným sirupem. Díky němu se kola brzy promění v želé. Zbývá to jen prohrkat. Kio, koukej se, co děláš. No a teď to musím ještě hezky prohrkat. Oj, ten sirup je až moc sapkavý. Budu to muset strhnout násilím. No tak. Nejde mi to. A... to se povedlo. No, moje žele už je skoro hotové. Zbývá jen trochu schladit, aby bylo ještě jíst tuhle a mělo ještě lepší chuť. Tadam! To je všechno až moc komplikované. Nejlepší žele je obyčejné medové, které můžete prostě položit do medu. Není to geniální nápad? Jo, to je pěkná blbost. Já ukážu, jak se dělá opravdové žele. Nejdřív musíte do panu nalít kolu. Potom do té koly hodit pár kolových žele bonbonů. Ty se rozpustí a udělejme budoucí mistrovské dílo ještě lahodnější. Poslední ingrediencí je tajná přísada. To dodá žele perfektní leskovou barvu. Teď se to musí do pany povařit a důkladně míchat. A až je žele hotové, můžete nalít do láhve. Koukej, co ona dělá! Jo, a posledním krokem je schlazení. Někdo to nezvládá líp než tekutý dusík. Vezmu se radši na to rukavici. Pár sekund a bude to hotové. Děti, buďte opatrné. Nepoužijte dusík bez jednoho z rodičů. To je hustý. Hotovo. Vicky, je na čase brát vítěze. Dobrou chuť. To je vůně. Ochutnám z babičiného želé. Je to dobrý, ale je to jako obyčejný med. Teď ochutnám želé šéfky Annie. Vypadá krásně, ale jídlo se tak neleskne. Teď zbývá jen Jill. Wow, to je právě pěkně. Je to vynikající. Jill vítězí. Jo, já to věděla. Nesnažila jsem se zbytečně. Hele, nejíš ten cukr. Tak, tomhle kolem je uděláte výborné wafličky. Máš to mít? Wafle, jak to dělá? Wafle jsou mojí specialitou. A já vím lépe než kdokoliv jiný tady, jaký druh waflí má moje vnučka nejradši. Nejprve si musím udělat těsto. To je jednoduché. Standardní mouka, vejce, máslo a jistě, že cukr a mléko. Mléko je mimochodem neskutečně lahodné. No, těsto je skoro hotové. Co říká za tu rychlost, šéfe? Nic moc. Moje mašinka to zvládne rychleji. Jak to? Tak to musím zrychlit. Musím udělat nejlepší wafle na světě. Jo, promiň, ale se do mytečkama to bude rychlejší. To pochybuju. Já už jsem hotové. Zbývá jen rozdělit těsto na menší kousky a každý obarvit jednou barvičkou. To koukáte, co? Naliju těsto do 6 různých mističek. A pak je obarvím různou barvičkou. Jen se podívejte na tu krásu. Teď už můžu dělat wafle. Z mého těsta můžu dělat krásné barevné wafličky. Jo, to je hustý, ale moje wafle chutná líp. Je fakt moc výborná. To jsem od sebe nečekala. Mňam. Tak, těsto mám hotové. Babi, vy si pořád myslíte, že můžete konkurovat skvělé šéfce Annie? To ani náhodou. Moje hrubá wafle je hotová. Teď je musím pěkně zrýrovat. Proč to neudělat na černém talíři? A šlačka bude vypadat jako obláčky. Tak koukáte, co? Nádhera. Okay. A trochu pravného posypu taky neuškodí. Co si to vymyslela, prosím tě? Další umělecké dílo. No jo, prosím tě.
Já vím, že moje vnučka má nejradši babičiny wafle. A ty jsou hotové. Ozdobí mě zmrzlinou, ale s nimi plody. Není nic lepšího za slunečného letního dne. A trocha jehorového syrupu taky neuškodí. Jill, kde máš své wafle? V klidu, všechno pod kontrolou. Už jsou na cestě. Nebo ne? Asi jsem špatně odhadla množství těsta, ale to nevadí. Určitě mám batohu něco užitečného. Tak to není ono. Ty jo, tady je králíček. Já nevím, jestli povedu zalézt do mého batohu. A teď nepotřebuju. O, tady jsou nudle. Právě z těchto 10 nudlí udělám nové wafle. Položím to do waflovače a za chvilku bude hotová. Koukejte, dopadlo to nádherně. Ne, to je hrozný. Zeptáme se na to Vicky. Co to je za nudlové wafle? To jsem nikdy neviděla. Doufám, že mi to bude chutnat. Fuj, hnus. Tohle je to nejhorší, co jsem v životě ochutnala. Na druhou stranu moje babička dělá wafle přesně tak, jak je mám ráda. Je hezké vidět, jak moc vás má někdo rád. Díky, babi, máš to moc dobrý. Mňam. A ještě mé oblíbené malinky. Tyjo, a šéfka Annie dělá skutečné umělecké dílo. A je to taky moc dobrý, bravo. Ale myslím, že tentokrát se babičný wafle nikdo nevyrovnal. Už od dětství je miluju. Gratuluju k dětství, babička. Hurá, věděla jsem, že všechny porazím. Co to bude tentokrát? Teď chci koblížky. Doufám, že se nám povedou. Ty udělám rychle. Moje budou vynikající. Jo. Vynikající, souhlasím. Nutella je tak dobrá. O, už jsme začali? Omlouvám se. Roztýla mě ta čokoláda. Ale to nevadí. Rychle začnu vařit. Nejasně si musím vzít balíček Oreos a rozdat ti sušenky na jemnou drť. Tadám! Teď musím tu drobenku smíchat s nutelou. Tohle je moje nejoblíbenější část receptu, protože potom to můžete ochutnat. Jo, to je dobrota, mňam! Zbývá už jen nalít směs do téhle mašinky a koblíčky budou brzy hotové. Kde je? O, tady je směs na koblihy. Děkuju, šéfko. Naliju to do formy a čekám. Vy jste tak pomalá, babi. Moje mini koblíčky už jsou hotové. Podívejte se, jak jsou rozkošné. Teď je musím rozpůlit a dát do nich syrup. Tak budou chutnat mnohem líp. To je nádhera. No, ale to ještě není všechno. Teď si vezmu trochu tekutého marshmallow, kterými koblihy ozdobím. Na toho dám do sáčku a otvoru na druhé straně ho vytlačím na koblížky. Koukejte, jak to je prálákavě. Zbývá poslední úprava. Posypky. Bez něj by koblihy nebyly koblihami. A vy mi jen závěďte. Proč jako? Moje koblihy už jsou taky skoro hotové. Už jen musím posypat moučkovým cukrem. Jak se to nesype? A měla jsem to druhou stranou. Tyjo, ty jsou tak pěkný, chci je ochutnat. Jo, to není pro tebe. A moje koblihy už jsou taky hotové. Koukej, tak jsou čokoládové. Jo, neměl by si s tím tak mávat, to je nebezpečné. Podívej, tak jsou pěkné. A ty koblihy budou chutnat ještě líp, až na ní dám ještě nic nutely. Vicky, je čas rozhodnout, kdo vyhraje tentokrát. Ty jo, šéfka Annie, máte nejkrásnější koblížky. Chce chutnat jako první. Ty jsou tak dobrý, jsem nadšená. Mňam. Teď ochutnám ty babičiny. Jsou až moc obyčejné, čekala jsem víc.
Jill, doufám, že tvoje koblihy mě překvapí. Čokoláda, to mi chutná. Ale ten nejchutnější koblih se jim udělala šéfka Annie. Pojďme jim pogratulovat k vítězství. Jo, konečně si právě ocenila mé dovednosti.